Jak to netrefuješ ty? My teda... 36%, pojď. To jsem měl udělat jako první. Ten má... Pojď. 57, no víš to. A... No něj to nemá smysl teďka aktuálně, pač ty dvě kola. Ten bonus, to je hnus. Tak když se hneš. Tam dám to Overwatch. Ani že Acer to nedoběhne a ten to má, a ten taky nedoběhne. A fuck me. Sniper má blbou pozici, 35%. Jajks, o bože, hoď tam na ně sůl, na tamto z okna, nebo jak to říká ta Jolanda. Tref se! Tak jdi do háje. Pojď dolů už. Zkuší udělat otečku pirátů za to, pak zebřou. Jo, hele, hele, bedna. Tak nic, tak prve bednu. Pak až zabijeme toho parchanta. A přežijeme. Yep. To si přeby. Počkej, nic jiného tě ani asi nezbývá. A tohle je tady Zibling Shot, že? Okay. No a co s tebou teďka? Spustíme. To je jenom přerušený a tím tě dorazíme. Eliminated. Tak. Hele, kdo je ještě zraněný? Nikdo. Acer? Vyleč tohle, tuhle. Cool. Sniper. Ty. Acer. Sam. A konec kola. Ještě to nebudu otevírat. Nazdar Acer, vítej ty. Za dvě? Jsi taky nemehlo, hele. Ještě to rozhodíme a ještě ukončíme kolo. Vlastně to není na kola omezený, jak je to dobrý. A ty mi to otevři. No stejně nikdo nebude. Ale pro jistotu. OK, porazí všichni nepřátelé. Tam jsou vzadu tři, tam byli na něhně jen. Víc než tři. To jsou snipři přímo. Čtyři. Ty vole, no tak dobře no. To je super, hele. To je výborný. Jo, to byl jenom úvod, no, to je pravda, hele. Waiting orders. Waiting orders. Ty máš jenom dvě akce, co? Ty zůstaneš tady. To nebudem používat. Overwatch je zbytečná tady v tom případě teďka, když skončíme to. Tyhle dva ještě, ty jsem si nevšiml ani. Nechce to vzít někdo za mě teďka? All right.
snap to it. Jo, tak jo. No, nevím, jestli je lepší dobývat tohle. A nebo tohle. Tohle asi určitě ne, to je takový hezky opevněný. Hele, nemůžeme mít nějakého šikovného hackera. Nějaký Anonymous hacker by nám tady hacknul ty věže a postřílel. Tak nic. Awaiting orders. Snipři jsou až někde vzadu, co? A je fajn. Má cenu ještě šetřit akci? Asi úplně ne. Acknowledged. Jdeme sem. Support on standby. Acer, Acer. Okay. 19% šance. To je slabota. Jak si přehodila tu zbraň do jiný? Aha, ty animace jsou tady moc pěkně udělaný. 39. Okej. Okay. Cože to máme? Rychlý prsty. To je přebití. Ježiš, to je dlouhý, to se mi tak ani nechce číst. Přerušený a nemůžou během svého dalšího kola hrát. A jednotky, které míří na nepřítele, který je otřesen, získávají 20% šanci na kritický zásah. To je docela slušný, hele. To je docela slušný. To chceš moc, střílet s protiletadlovými děly na pozemní jednotky? Počkej, a nepoužívali Němci náhodou 88 proti pěchotě, nebo něco takového? Nepoužívalo se to? Nebo protiletecký nějaký, nepoužívali se jako proti pěchotě? Já bych tam mrskl granát, on má takový hezký kryt, ale je tam sám, to mi přijde jako plýtvání. Víš co, až se hneš, tak to dostaneš. A my se zatím tady hezky přesuneme dál. Je vtipný, že nejvysunutější je sniper. A teď je to hezký. To zalezlo. A on tam nezůstane, ale. S kritickým zásahem. Tohle je budoucnost. A vidíš to, ale. Lidi se inspirují v minulosti. Ty vole, ty to mají opancéřovaný, teda opevněný tam, jako zakempovaný. Jaj, sniper je v loji. Let's get this done. Oh boy. Heavy here. Jak s tebou teďka, kamaráde? Standing by. Já jsem tady měl zůstat, ty kráso. Ty krá. Kdybych tam zůstal, to by bylo super. To bych tam mrskl granát. Jsi zpět? Jsi byl pryč? Tak vítej. Ne. Ne. A tam je plošina, fakt. Je tam over nahoře. Já vím, ale tady se netrefí, když vylezu sem. Jo, ten over, ten je mřížkovaný, takže to znamená, že to bude být to částečný hit, anebo nebude vůbec. A on by šel takhle, takže... Jinak tady by na něj vůbec to by nespustil. Tady by nespustil. Ale spíš... Okay. Když tady zůstanu, já se potřebuji přesunout, abych zabil všechny ty tři. Když tady zůstanu, nebo možná čtyři, když to hodím sem. Když tady zůstanu, tak tyhle budou po mně, takže já se musím zbavit těhle prve.
Těch se zbavíme jako prosím pěkně jak. No můžeme riskovat Sida a mrsknout jim tam granát. Co je tohle? Je počkej, on má ten Intimidate Shout, ale to je velmi krátký dosah. Můžeš se pohnout za jednu akci, nemůžeš, fuck. Ani si nevšiml, že jsem odešel, jsem vzduch. Ty odcházíš tak často, že už to ani nevnímám, hele. Myslíte, že když se pohnu sem, že dosáhnu na tohle? Bych mohl, ne? S tím, ten dosah je tady. Když se pohnu sem, nedosáhnu, to je málo, ok, to je tady, no, nedosáhnu. Fuck, jak to uděláme? Support here. Jo, tam je ten modifikátor v týhle lbysi vlastně na ten... Mumla určitě chodí do práce často a jí si všímáš. Tak teďka moc ne, no ale... Musím. Hele, to musím zase na druhou stranu. Fuck, ok. Nemám plán, takže jdeme nakouřit granát a budeme doufat, že to přežije. Wilco, no tenhle to nepřežije, ale myslel jsem, že to hodíme dál, nevadí, tak uděláme takhle. Ok. A Acerovi dvě poslední akce. Kurně, já potřebuji se dostat nahoru, paček, mile. Můžu jít tudyma. Můžu jít to nahoru, anebo tudyma. Což bude docela blbé. Tak či tak. Potkají se po těch kamarádi a ten jeden. Slyšel jsem, že se to žijeme. To musí být šťastný chlap. Jo, to musí. Sniper, vidíš to, 10% šance, to jsou mi věci. Jsem mohl přebít možná, spíš, ale což. Ježíš, ty máš taky? Jej. No nic, s tebou už nic nebudu dělat. Se nehnu, dokud se nehnou oni. Jo, jde nahoru. Jsem přesně. Nemůže střílet už. To je moc daleko. Jsou zakempený šmejdi. Dokud mě nebudou přišpendlovávat ty snajpři, tak jsme v klidu. Jakmile začnou, tak to... A tihle s granátometama, o tom ani nemluvím. Jo, počkej, on má za play Overwatch. On to stihl? Já jsem si říkal, že by to ten počítač... Nestihl, že by to měl tak blbě vypočítaný. Takový pohled prostě. Vaskézová s rotačákem se tam najednou objeví. No, tak jsem si nainstaloval Enlisted, toho snižování nastavení kvality textur. Enlisted, co je Enlisted? Što je to? Ready. Ty vole, já se pohnu sem a oni po mně můžou taky, to je ten... To je ta smutná sranda. What the fuck? Fyzika je tady trošku taková haprující, ale budíš. Občas. Ne, šance.
Jsme jen tak zkusili, protože prostě proč ne? Oh. Se schováme tady, to by na nás neměl vidět. Ale on to tam může mrsknout, ten... ten granát, to je ten problém. Yep. War Thunder s pěchotou? A to je něco novýho? Hlavně nenápadně. To bude vypadat dost divně, ne? War Thunder. Jako 3D akce. Nebyl náhodou to Battle Royale? To... Jak se to jmenovalo? Takový to šílený Battle Royale. Já jsem to jednou hrál na streamu. Kdysi. Cuisine Royale se to jmenovalo. Jako kuchyňský Royale. Člověk tam sbíral... Byl to jakoby z druhé světové války, ale člověk tam sbíral různý i hrnce a pánve a jako zbroj a měl to na sobě a strašně to chrastil, když člověk pak běžel. Proč mám zrovna Acer jako medika nahoře, který nemůže víceméně jako nic dělat? A já si pamatuju, že to Cuisine Royale bylo jako v tom... War Thunder Engineu, ne? Nebylo? Už si to pletu. Kurňa, kam půjdeme teďka? Já se chci přiblížit co nejvíc, abychom mohli mrskat granáty na ně. Co tím... Aha, 4 kola. Tak nic. Jsem se... Okay. Kik ona? Cuisine Royale. Jo. Cuisine Royale se to jmenoval. Aha. Tady budou větší šance, ale oni mě přišpendlej. Tady mě nepřišpendlej. To je kdo? To je Hammerbuster? To je Hammerbuster. Ty vole, chci jít takhle blízko už. Ne, půjdeme zatím sem, tady mě nepřišpendlej. Může odsaď... Mířskou granát. Lazar Pakoši. Jo, je vítej Pakoši. Co ty, jak... To by se vede. Což punt? A nebo můžeme nahoru. Ale spíš toho snajpera nějak pocucháme. Jo, i to bylo od Gaijinu, testoval na tom drovolačné zbraně a techniku. Okay. Bych ho mohl dorazit, ty kráso, možná. Chci ho dorazit, to je lákavá nabídka, to mě přišpendlí. Až otevřu školy pro druhý stupeň. Tady je někdo dychtivej chodit do školy, ale... 58% šance, nebo... 37% šance, okej. Okay. No, výborně. To by šlo. Můžeme pokrýt? Nemůžeme pokrýt ani náhodou. Nic nepokryjeme. Tady bych si stoupil nahoru na tu plošinu. Tady ten pitomec s tím granátem, to není pro Acera. Kdo ví, jaká pozice tohle. A ty máš 4 cooldown, to je hnus. Hele, tak nic. Musíme to tady nějak zajistit, tuhle pozici. Tak, dobrý. To by mělo být všecko. Šput už celkem v klidu je a... Stopoval mu prášky. Hele, vydrž už jenom 18 let. Nebo teda už 17 let a pár měsíců. Oh shit. Jo, to je mimochodem jediná postava, která mi nesmí zemřít. Dítě si mě uklidil. Já rád. Sit down. Aha.
Go ahead. Ne, proč? Proč? Ale prdlaj, prý krvácím, ti dám, že krvácíš. My ho můžeme oživit takhle. Jenže on má stejnak tři... Já nemám nikoho s granátem. Acer může? Co může Acer? Ne, já jsem chtěl tyhle zmasakrovat motorovkou, ale můžu zmasakrovat jenom jednoho. To je docela nemilé, zrovna toho méně důležitého. Protože když půjdeme... No, ten ani... Tahle tam ani nedojde, ani by mohl nastavit Overwatch. Tyhle, myslíte, že to... A možná to dá? A uvidíme. Wilco. That's effective. Jo, efektivnější než ty, která se mi může pohnout. Akorát ho Acer teďka neuživí. Což technicky za to úplně nevadí. Páč, on se může oživit sám a má jednu akci. Nebo ho může oživit ona a bude mít všechny akce. Ale ona už bude mít jenom dvě akce. Když ho oživí ona, může pak vystřelit na toho šmejda s tou Overwatchí a pak se ještě schovat. To by šlo teoreticky. A on se mezi tím schová. Můžeš střílet, aniž by si zranila Sida? 38% šance. Yikes. Ona si může zvednout akce, to by šlo. Zkusíme to, uvidíme to. Yikes. Dobře. Voda tam nedošla? Yikes. Tak máme 40% úhyb aspoň. Reloading. Enemy movement. Počkej. Co tato hra stojí za těch 70 Eček? Za 70 Eček rozhodně ne. Na Xbox PC Game Pass to máš za 25 korun. Když to předplatíš na měsíc tu službu, tak máš za 25 korun tuhle hru. Což se vyplatí. Jako tahle hra je super, jo. Nenech se zmýlit, tahle hra je perfektní, ale max za 40. Max, 39,90. Max. Těch 70 Eček na Steamu je šílených. Ale co jsem koukal, tak vlastně všechny Gears hry stojí 70 Eček. Prostě asi značka, no. Co to tady vůbec je? Je sniper? No ne, ne. Hele, tak jinak. Jak ti to bude trvat? Jedno kolo sem, hle. Jedno kolo zabít.
Výborně. Eliminated. A druhý kolo by mohlo být semhle. Jo. Ta houka má děsnej pech. Ne, fuck. Deal up. Jen pozor, aby si nezapomněl vypnout automatické placení předplatného, sleva jen na první měsíc. Ne, to já mám, to já to mám předplatný už dlouho. I když tam nějak nic moc úplně nehraju. Going now. Já jsem zapomněl, že on má pistol. Ale to evidentně nevadilo. 10% šance, no ty kráso. OK. Stejně na mě vidí tady. Tady už na mě nevidí. Dobrý. No ale přes ten Xbox Game Pass pak musí mít Windows 10. Jo, tak to musíš mít. Musíš mít Windows 10. I'm listening. Kurňa, zase za akci. A cože to máme tady dělat? Jo, zabít všechny přátelé. Okay. Ha, tady se mi to nelíbí, ta pozice Acerova. Kdyby šel dolů nějak a zkusil zabít toho šmejda tam. To by taky šlo, ne? A nechá tam samotnou Tomáše. Mám ale na notebooku jsem líný přidělávat. Scanning now. No a ty tady holka musí zůstat, takže smažme. A teď je pod dvojtým snetecit a joj, tak to začíná být docela jako, takže Acer musí zabít jeho, aby se ona mohla hejbat a zabít jeho, aby on se mohl hejbat. ty vole, no tak dobře no. Moving to position. No to věřím, Pakoši, to věřím. Tak, ty se můžeš teďka hejbat, což je super. Ale toho netrefíš, ani kdyby ses na hlavu stavěla holka, si myslím, co? Zkusíme to tady. Hezkou střelu přes ucho Sidovo. 29% šance. Myslíte, že budu mít štěstí? 29% šance. Kam zmizel tenhle parchant jeden tady? Tam byl nějaký parchant ještě, ne? Neobcházel to ten šmejd? No, my jsou tam oba. OK, 69%, 100%. Proč mám reckless shot, když ona má 100% crit stejně, ty vole. Hida by bylo fajn, ale... Oh. To mi vrátí akci, takže budeme mít furt jednu akci. Jen teď
Mimo co staré neprojde, jako úplně nové PC furt povídá něco o tom, že jsou to důležitější věci a tenhle furt funguje. Vezmi kladivo, rozflákej. Hele, on se rozbil, musím si koupit novej. tak, City je osvobozen a můžeme se hnout. To je další sniper. No, tak se musíme přesunout nějak tak, abychom ho mohli když tak taky killnout potom. Nějak, aby na nás nemohl, což by mohlo být tady asi. Teoreticky. Jo, a ty bys mohla dorazit možná tohodle. Ty vole, no vidíš to. A Tomáš by mohl střílet ještě jednou. A teď bude mít ještě bonus na ten. No jasný, hele. Ty vole, dej to sem, pal. No krásný. Easy peasy, lemon squeezy. Je to doma. Zkus jej uvařit na nějaké hře. Zapni War Thunder, nech to otevřený jenom v garáži, tam to jede všechno na 100%. Ty vole, já ti snad zatleskám. Děkuji. Ložisko na větráčku od zdroje. To je vždycky to nej... Co člověku nejdřív odejde, pokud teda jakoby neodejde vyložit nějaký komponent, jo? Tak jako větráčky, ty zdroje, to vím, že mě vždycky štvalo. Ne minulej, ani ten předtím, ale ten ještě předtím počítač, tak ten větráček blbl a jako vždycky pomohlo, když jsem do toho lehce jako bouchnul, no. Tak jednou jsem do toho bouchl nohou víc. To mi to trošku ujelo nervově a jo, byl tam taková prohlubeň, no, na tom caseu pak. A 10% evasion, 1,5 kopnout se tomu říká. Ne, já jsem nechtěl že kopu. Bo přece jenom bouchnout zní líp. procent maximum health, 16 health. Wow. To je takový tankovací set. Ta tankovací helma. Dobrý, hele, tak to nebudeme nějak rychle tady, nebo nebudeme prodlužovat. Komu, ježí něco nám minulé, granát jsme měli minulé, že jo, Pepik dostane granát. Krásnej, masitej, pořádnej, obrovský, 100% granát a... Finito bandito. Zeden high kick computer range. To byl takový hadouken. Pozbírej všechny casey. Hot zone, to je bombardování, fuj. OK. Mikaela je zabanovaná, už jí, jdeš do akce. Gabe a Sid, OK. Takže si dovydáme granáty. Ten druhej. Tak, Gabeovi dáme... Máme tu helmu. Co ty máš? Pit evasion 16... A 25% radius na gr... Ne. 15% health. Ne, to je lepší tohle asi, z toho, co tam je teda upřímně. Boty máme tady, ale on má dobrý boty, takže Sidovi, ty bláho Sidovi bych možná dal, on nemá helmu Sid vůbec, ty krásu, dobře, tomu dáme ten, nebo Pepikovi, Pepik nevím, jestli má helmu, Sidovi bychom dal, Sid je takový tank, já mu dám tuhle helmu. Off, a Pepikovi dáme ty granáty. Jo, on má taky helmu. Ale... Hardened, 10 maximum health, granáty, efekty, ty vole, ty jsi granátník, to je neskutečný. Někdo nám vylevloval, úplně asi nikdo, koho teďka potřebujeme na tuhle misi. Neříká se tomu slušně postrčit nohou, no tak lehce šťouknout. Na Facebooku tomu říkají pouk. Už jim může ještě něco mít. Ten scope, 10 precision.
Tyjo, vyměníme 10% přesnost za kritický šanc. Zkusíme to, uvidíme, co to udělá. A nebo, počkej, nemá ona lepší nějaký scope? Jo, ona má tenhle super scope. Ježišmarja, tady to jsem zapomněl vůbec. A souvruj, a to ti necháme. Dobrá. Vás dva potřebujeme. Acerel si jde sednout, Tomáš si jde sednout. Ušan. Pepik. Proč máš tu helmu? Fuj, nemůžeme. Stop, zastavte to. Zabagovaný ty helmy. Jsi ty starý drsňák veterán, ten to zvládá už easy bez helmy, nebo už bez helmy, no to je jasný. Ježíš, granáty, a to budeme na bose na závěr házet granáty, ne ty kráso, ne? Ježišmarja, to bude zase nějaká mechanika, kdy tam budeme chodit, běhat. A oni tam budou všude lítat, házet, a už se na to netěším. Our detonator pins should be in one of these equipment cases. Search them until you strike gold. Keep ahead of those bombs. Musím říct, že mi trošku nelíbí ten systém misí, jak je tady vystavený. Standing by. Jak je naředěný ten příběh vlastně kvůli těm vedlejším misím. To je takový hodně pitomý. Šéfe, nemohl bych za tři akce sestřelit jednu tu potvoru. Já se takhle naštval jednou nad e-mailem od učitelka kopl do stěny, ve které byla malá prasklina. Padl kus omítky a prasklina se zvětšila na použití špatle. Přemýšlím, kdy budu natahovat novou omítku. Já jsi tam pověsil obraz, ale... Aha, ty máš ještě akci. Daj mi stejně k ničemu. Pojď to tady tak, abych tam nemohl prostě se k tomu dostat. Keep those locusts off our cargo. Pum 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 pum. Kurňa, Pepiku, proč jsem tě dal sem zrovna, když potřebuju tě mít tady, abys tam naházel ty granáty, co? Nevíš? Kurňa. Můžeme to dát za jednu akci? Nemůžeme to dát za jednu akci. Můžeš ty to dát za jednu akci? Ty vole, ani ty to nemůžeš dát za jednu akci. Ježiš, mankota. OK. Ty máš, myslím, že lepší střelbu, ale si jde, co? Nemáš? No rozhodně si ho naštval. Eliminated. Máš dobrý přízvuk, uši. Eliminated. Tak. Jedna akce. Druhá akce. Ne. Gabe má lepší střelbu. OK. A jsem myslel, že tam s Pepikem šoupnu jeden escape bouchavej, ale to asi nevíde. Zatím.
Jo. Už si kam to míříš, on jde úplně jinam. Dostali si dál. Charge. Deset. What the fuck? No tak to ne. Oh. Wow. Don't think so, cowboy. You're still on probation. Is that right? And how long does probation last? Till the lump you made on my head heals. How about that? To je úplně luxus to léčení z té damage. To je prostě... to je něco neskutečného. Ty vole, už to asi nedáme, co? Tu bednu támhlem. Yep. Ty bys jí mohl dát, ale pak ti někdo sejme. Ty máš jenom jednu akci. Jednou akcí dorazit, druhou akcí se přesunout. Kde jsou další bedny mimochodem? Tady jsou další, takže tady je další a pak to jde, pak to jdeš takhle shaderem, to je hnus. Takže musíme jít spíš tudy, takhle lehce. Lehce tak nějak severozápadně. Přemýšlím, jestli to... zvládneš. Ale počkej, to nám docela pomohlo. To bylo chytrý. To jsem byl five head, ani jsem o tom nevěděl. Ne, on se nemohl posunout trošku dál. počkej, ale tady. Nevím, jestli ho... možná posuneme dál ještě. Čím dál bude, tím líp. A furt je to 10% šance, no tak si trhni nohou, hele. A teď vám bouchne vlastně, teď co ho řeším. Že jo. Přece. Tak sem. Pepik nemůže. Sit je úplně doléčenej, to je výborný, hele. Teď měl 10 zdraví a najednou už má, už je zase na full. I'm listening. Náš sniper. Par excellence, půjde sem. A jo, to super, že tam mám Gabe'a, který nemůže házet granáty. A teď bude přes pendle. Nebude ještě. Můžu tady přes tohle? Můžu, okej. Okay. No počkej, tady je bed, jo. Dobrá. Jsem nějak si neuvědomil. Yes. Tam není moc co. Tady nemáme moc co jako. Moc jak. Víte co? Nevíte. Yep. Už má granát, já vím, no. Otázka je, jestli ho tam... Čule? Aspoň jednoho. Zupa. To budou dvě akce. A za jednu akci se pak vrátíš zpátky a pokryješ tohle? Dvacet.
Ne, on může jenom sem, do prkínka. Myslím si, že by mohl jít až do zádu. Za jednu akci. No tak nic, tak půjdeš sem a pokryješ to, protože tam bude ten hnusák s tím, ten blunkající hnusák. Ne, ten Sid musí přebít. Tak. Sid musí přebít. A za dvě akce si to naštráduje asi semhle. A Pepik si třema akcema by si to mohl naštrádovat k Ushimu. Tak. Dobrá, pak uvidíme, co se stane dál. To je hnusno. Za dvě akce si tam dostane, ale co pak? En route. To je problém, že oni prve hrajou, takže... je potřebuju se pokusit zabít aspoň. Ten by mě neměl dostihnout, snad. Toho snipera potřebuji vyřešit, což ale nedám. Tady by ho... Šajze, tady to je tři akce. No, tak se přesuneš, co nejdál to bude, hold, prostě. Hoši, to máte za tři akce, hoši. Detonator pin secure. Dialing in our evac now. But we can always use extra equipment too. Jo, my jsme splnili už tu misi, okej. Roger that. Nebyla legendárka za vedlejší? 58, 53% šance, 85 na kryt. Tak, a teď je otázka, jestli ho chci se pokusit zabít za 47, anebo mu tam dát Overwatch. Jo, přesně tak. Taky bych jí rád zpátky. Ne, Overwatch mě netrápí, protože ten tam dlouho nebude. Yep. Legendárka je za hlavní? Okay. A ten je kaput, ten bude brzy taky kaput. Koho to máme? Shida. Počkej. Kur, nějaký krytí učí tomu sniperovi, nemáme. Tady nejsou nepřátelé. Si teprve asi naspawnujou. Sniper mě tady bude vidět? Nebude vidět. Dobrý, tak jsem. Pepika prve vezmeme... Semlec. Pač tady je další bedna. S Gabem bych se nejradši pohl jenom o dva bodíky a dal mu... Dal heal ostatním. A se Sidem, jo, se suším. Tak a dáme group terapii. Let's finish this. Ideální. Kritický heal. Mhm. Go!
To je úplně ideální místo pro granát, hele. To je prostě krásný místo pro granát. Že jo, si jde? Ty vole, ale zabije to jenom dva. A radši tyhle dva, ten vpravo je silnější. Bum, bum, bum. Uší. Uší, myslíš, že ho... Jak na to uší? Tady by bylo fajn být za tou bednou, ale ty jsi moc blízko pak. To ti jako nevyhovuje úplně, hele, upřímně. Jo, tady to je jedna z možností, kdy se dá jít na něco vyššího, ale protože to umožňuje přeskočit dál, to je asi jako jediný důvod, proč to tam je. S tebou se schováme úplně. S tebou půjdeme sem. Pokryjeme tohle, kdyby náhodou se tady něco stalo. To je za jednu akci. A za jednu akci bychom se mohli stihnout zase vrátit zpátky, teoreticky. Ty vole, fakt, že jo? Když tam po mně může furt to, on to je poloviční kryt. Otázka, jak moc dobré je kryt tohle, ale... Suším, ale přemýšlím, co uděláme. Protože on je furt jako technicky vzato, tam bude obstruction. Nic, najdeme lepší pozici prostě příště. Půjdeš sem, najdeme lepší pozici. Pokryješ tohle z toho. Dobrá. Kantus je srap, ten zdrhá. Ne, 70% defense. Ty volo. Oh. Dobrá, co teď? Dvě akce. Reakce. Extraction points just ahead. Tak, Pepiku, ukaž se. On mu to nepřerušil. Ty vole. Pepik mu to nepřerušil. Good deal. We've cleaned this place out. Time to head back. Dělně. Já mu to potřebuji přerušit. Chtěl si ukázat, ne přerušit. Vidíš to, sakryš. Nic jsem chtěl udělat jinak, ale hold. 10% šance. A tam je obstruction. Yep, moving. Ready. Ten tam doběhne pak se třema akcema, ale tak pro jistotu je dobrý mít akci k dobru, když tak. No nevím, jestli se tam dobře schoval teda zrovna v té červené zóně a... What? OK, dobrý, to... Tohle nebylo úplně chytrý od tý takzvaný umělý inteligence. Co hrajeme? Gears Tactics. Gears Tactics hrajeme.
If I were out to hurt you, you'd know it. Za hlavní byl legendárka, pravda. Optional byla jenom modrá, okej. Okay. Bedníček máme. 30 damage as disrupt, ale pro koho to je? Tam si nikdy nezobrazují ty značky, pro koho to je? To je na prd. Problesklo. Příběh. These super grubs are bad news. If Ukon builds thousands of them, marches on Afira? Easy to fix, Diaz. Want to stop an army of assholes, just blow up the asshole factory. It's done. You're welcome. Special granaty. All that's left now is to find out where Ukon's hiding. Listen. What I did before. No. So. Well, it was a. It was a bad call. I just wanted payback. For all the shit the cogs made me do. I put you all in danger. I'm just trying to make that. Akorát to vypadalo, jako kdyby chtěli, aby to mělo nějaký emoční dopad na hráče, ovšem to by nesměli naředit x vedlejšíma misema. Ten příběh je hodně zředěný v tom třetím aktu. Škoda. Hlavně i ty příběhové mise... když si vezmete některé ty mise v tom druhém aktu, tak to bylo prostě třeba... co to bylo, nějaký ten úřad, ta univerzita, jak tam byly ty fontánky a tohle, jak tam byly ty snajpři, jak jsme šli furt dopředu a pak jsme šli zase dozadu, tak to bylo taky jako, jo, bylo to mise jako, jdi tam, něco vezmi a pak se vrátil, ok, ale teď co hrajeme poslední dobou ty příběhové mise, tak je to stejný, a to jsou tam stejný úkoly jako ve vedlejších misích. To je prostě, to je blbý. To je chyba hlavně toho třetího aktu. První, druhý byli v pohodě. V třetím je to takhle hodně. Škoda, no.